Ještě předtím, než se nějak podrobně pustíme do účtu AdWords a začneme se říkat, co všechno se tam dá nebo nedá nastavit a podobně, tak se ještě na chvíli zastavíme u tzv. Google Analytics. Co to Google Analytics je? Analytics, jak už to názvy vyplývá, je nějaký analytický nástroj, který vám vlastně sleduje nějakou statistiku na vašem webu, po případě e-shopu. To znamená, může vám to například sledovat návštěvnost, odkud ta návštěvnost přišla, geografické rozložení té návštěvnosti, jestli třeba chodí z České republiky, Německa a tak dále. A sleduje to opravdu celou řadu různých údajů. Google Analytics je poměrně dobré využívat, je to teda free nástroj, jinak řečeno je tedy zdarma. A vy se můžete do Google Analytics sami přihlásit. Dělá se to tedy na adrese google.com/analytics. A tady kliknete buď na přihlásit se, pokud už máte nějaký účet v Google Analytics vytvořený, anebo si ho nově vytvoříte, pokud ještě žádný nemáte. Takže když já dám třeba tady přihlásit se, tak mě už to rovnou hodí, protože jsem tadyhle přihlášený už do svého účtu, tak mě to rovnou hodí právě do Google Analytics mého účtu. Tady si kliknu a dostávám se do prostředí, kde můžu sledovat různé statistiky, například geografické a tak dále a tak dále. Je tady to opravdu poměrně hodně. To znamená, proč se ale o tom bavíme? Možná někoho z vás napadne, proč se teda bavíme o Google Analytics, když tyhle ty videa jsou určený nějakým AdWords, to znamená nějakým PPC reklamou. No je to tedy z toho důvodu, že tyhle ty nástroje, respektive tenhle ten nástroj Google Analytics, můžeme s AdWords propojit a můžou z toho vzniknout docela zajímavý a nápomocný údaje, který si můžeme například z Google Analytics do AdWords dostat. Jinak řečeno, pojďme se jenom na chvíli teď podívat, jak bychom to propojení tak nějak udělali a v tom dalším videu se podíváme, k čemu že nám to propojení vlastně je. Takže já se tady přepnu teď do toho našeho klasického účtu david.setek150@gmail.com. Je to ten náš účet, který jsme si spolu založili a vytvořili. A teď se pojďme podívat, kdybych chtěl tenhle ten účet, ještě předtím, než tam začnu něco tvořit, propojit s Google Analytics, jak to udělám? Jde to vlastně tak, že já v tuhle chvíli k tomuhle tomu účtu david.setek150@gmail.com nemám vytvořený žádný Google Analytics účet. Takže můžu jednoduše kliknout na nástroje, tady vidím Google Analytics, tak na to kliknu. A teď si všimněte, ono mě to už hodí do takové základní nabídky, kde se můžu registrovat, a to znamená vytvořit si účet v Google Analytics. Tady máte nějaké tři základní kroky. První, zaregistrujte se do služby Google Analytics. To znamená, vyplníte nějaké údaje, třeba jaký je název vašeho webu, webové stránky vašeho webu, v případě e-shopu. Potom se vám tam vygeneruje nějaký měřící kód, který si právě na ten váš web, po případě e-shop nebo něco podobného, na co děláte tu reklamu, tak se tady vygeneruje kód, který si právě do těch stránek vložíte, právě toho samotného webu nebo e-shopu. A potom můžete zjišťovat veselé celou řadu dalších informací. Protože ten kód vám víceméně z toho webu všechny ty návštěvníky sbírá, říká vám třeba odkud přišli, odkud jsou a tak dále a tak dále. To znamená, ten kód vám vlastně generuje různé statistiky, které můžete sledovat. Takže když teď klikneme na registrace, pojďme si teda rovnou vytvořit a budeme to mít už i rovnou propojený. Takže když se to zeptá, jestli je to web nebo mobilní aplikace, dáme web. Tady to je nějaký název účtu, to je prostě nějaký název, takže já si dám testovací účet, název webu, dám třeba Ecospace, tady chtějí a URL adresu těch stránek, to má http://www.ecospace.cz. Můžete vidět, že tady opravdu chtějí i to http, takže vždycky to bude http://2. A potom ten zbytek už klasika www.něco.cz nebo com a tak dále. No já tady nechám tohle. Tak, tady kategorie odvětví, dáme si něco, co je prostě tomu webu, co možná nejblíže. Už můžete dát další, pokud se vám nic nehodí, my dáme třeba věda například. Časové pásmo si vybereme, takže to by chtělo
Českou republiku, tím pádem se vám automaticky nastaví i to samotné časové pásmo, když vyberete zemi. A tadyhle dole už máte jenom možnost odsouhlasit, respektive povolit nebo nepovolit určité další věci. Třeba jestli se vám ty specialisti můžou nějakým způsobem dívat na účet a zkusit vám poradit a podobně, něco to týče technické podpory a tak dále. To můžete nechat zaškrtnuté anebo odškrtnout. Tak, získat číslo pro sledování. Tak, tady se nám pochopitelně virují, jak už to tak většinou bývá, nějaké podmínky Google Analytics, takže se je můžete přečíst, tady potom dáte přijmout. No a tady, když se na to podíváme, tak tady, když si jdeme níž, tak tady právě získáváme ten kód, který je potřeba vzít a vložit na vaše stránky. To znamená, jinak řečeno, já když teď půjdu na ecospace.cz, tak já v těchto těch stránkách už podobný kód mám vložený. Tenhle ten kód, tady taky máte nějaké pokyny, respektive máte tady informace, k čemu to vůbec je. No a tenhle ten kód můžete třeba zaslat svému webmasterovi nebo prostě někomu, kdo se vám o ten web stará, aby vám to tam vložil. On už si s tím určitě poradí. No a tím pádem budete mít víceméně všechno hotové a můžete začít v Analytics sledovat ty různé statistiky a další věci. To znamená, tímhle tím způsobem si to vlastně můžete právě v tom nástroji a Google Analytics propojit. Když se tedy podíváme na jeden z těch mých účtů, který už mám s Google Analytics propojený, tenhle ten nebyl, protože jsme ho vlastně nově zakládali, tak když se překliknu tady do svého jiného účtu, který mám pod trochu jiným e-mailem, tak tady, když dáme nástroje Google Analytics, tak vidíte, že už mi to přímo do Google Analytics hodí a vlastně dostáváme se úplně tam. Respektive vidíme úplně ten samý obrázek, jako jsme ho viděli úplně na začátku tady toho videa, kdy jsme si ukazovali, co to vlastně Google Analytics je. Takže vidíte, že takhle to můžete mít krásně propojený. A my bychom se ještě v dalším videu řekli, co vlastně se tím dá sledovat.